Hezké odpoledne, dámy a pánové. Děkuji za mé přivítání a vám děkuji, že jste přišli. Já vás dnes provedu letem světem, světem vzpomínek. Možná začnu úplně z jiného soudku. Víte, kdo letos získal Oscara v kategorii režisér? Christopher Nolan. Získal ho teda za film Oppenheimer, ale já ho zmiňuji zde proto, protože v roce 2000 natočil film Memento. A tento film je ojedinělý v tom, že jeho hlavní hrdina trpí narušením krátkodobé paměti. A vlastně na začátku toho filmu se můžeme cítit jako on. Nevíme vůbec, co se děje, jsme v nějaké docela vyhrocené situaci, vidíme někde nějaké lístečky, dokonce ten hlavní hrdina má na těle něco vytatovaného a netuší, co má dělat, jak se do té situace dostal. A je to krásná ukázka toho, jak se může cítit pacient, který trpí poruchou paměti, tedy té krátkodobé. Nebudu vyzrazovat dál, protože tento film je detektivka, dozvěděli byste se příliš moc, ale velice doporučuji, abyste se na něj podívali. Podobných filmů, které jsou založeny na principu toho, že hrdina má narušenou paměť, tak je mnoho. Nicméně otázka je, jsou to jenom nějaké fantazie tvůrců, nebo jsou založeny na skutečnosti? Může se něco takového stát? Dříve či později, pokud vás bude zajímat paměť, tak se dostanete na případ pacienta HM. V době, kdy tento pacient žil, tak se nezveřejňovalo jeho plné jméno, proto jenom iniciály HM. Já tady mám trošku z jeho autobiografie. Mimochodem, slyšeli jste o něm již? Jo, tak nikdo jo, nikdo ne. Takže trošku o něm. Žil v Kanadě po válce, po druhé světové válce. V 7 letech ho srazilo kolo, nebo někdo uvádí, že naopak jel na kole a někde se vyboural. Pravděpodobně následkem toho úrazu začal mít epileptické záchvaty. Nejdříve v 10 letech nějaké poměrně nevýrazné, které se ovšem v průběhu dospívání zhoršovaly. Až tak, že během dospělosti nemohl pracovat. Prostě nedovolilo mu ta nemoc, aby se plně věnoval ostražitě své práci. A tak mu dostával vysoké dávky antiepileptik, ani tyto vysoké dávky nezabíraly a v podstatě ty dávky byly až tak vysoké, že začínaly být pro toho pana HM toxické. A v tu chvíli ho navštívil nebo se skontaktoval s doktorem Scovillem, který mu nabídl v tu dobu experimentální léčbu. A to takovou, že se mu bude snažit vyoperovat ložisko té epilepsie. Doktor Scoville se domlouval, že to ložisko bylo v hypokampu, respektive obou straně, jak v levé, tak v pravé hemisféře. Pacient HM souhlasil, operace se povedla docela dobře, pacient se zotavil rychle, nicméně zároveň velice rychle se zjistilo, že ta operace měla výrazný vliv na jeho paměť. On si dokázal pamatovat věci minutu, dvě, dále už ne. Jelikož v tu dobu se paměti u epileptických pacientech zabývala čerstvá postdoktorantka Brenda Milnerová, tak tato paní doktorka začala zkoumat tento případ pacienta HM a v roce 1957 ho i publikovala. Stala se z toho velice citovaná práce, ze které se čerpá dodnes, a ona popsala příznaky tady toho pacienta, že tedy nedokáže uchovat v paměti vzpomínky déle jak jednu, dvě minuty, že si pamatuje věci, co se staly před tou operací, ale nepamatuje si ty nové, co se dějí v tu danou chvíli. Tomu se říká anterograádní amnézie, že si nedokážeme zapamatovat to, co se děje teď. Retrográdní amnézie by bylo to, že bychom si nespomněli na to, co se stalo v minulosti. Pamatoval si
tedy události, co byly před operací, pamatoval si jména prezidentů, nedokázal si zapamatovat potom prezidenty, co byly po té operaci. Zjistilo se ale, že nemá narušené všechny typy paměti, že se některé věci dokáže naučit. To vám ukážu za chvilku. A co je zajímavé, on, ač si něco naučit dokáže, nebo dokázal, nevybavil si, že se to učil. Takže to učení popíral. V roce 2008 zemřel, tedy bylo mu 82 let, což je, myslím, docela hezký věk. A v tu dobu už bylo možné zveřejnit jeho jméno. A my víme dneska, že to je Henry Molaison. Stal se tedy jakýmsi symbolem výzkumu paměti, ač možná o to nestal v tu dobu, ale jeho případ dnes opravdu ve všech učebnicích a určitě stále za zmínku takhle na začátku. Kdybyste se chtěli podívat na YouTube, je tam víc takovýchto případů, mnozí se vyskytují nebo žijí i dnes. Například na YouTube je takový krásný dokument, asi 40-minutový, nazvaný Muž s 7-sekundovou pamětí. Ta paměť není 7-sekundová, to je taková básnická licence, ale je to moc pěkný dokument, kde byste se dozvěděli případně víc o tom, jak tito lidé cítí, co prožívají. A takovým zvláštním způsobem vlastně to nevyřazuje z normálního života. Samozřejmě ale potřebují kolem sebe podporující prostředí. Po smrti Henry Molaisona se ukázalo, nebo se prověřil stav jeho mozku. Hlavně bylo potřeba zjistit, jaké měl poškození hippokampu. Hippokampus je ta struktura, která je na obrázku tady, taková poměrně malá, takový červíček, uvnitř mozku, tady to vidíte i s tou hemisférou přes to, na příčném řezu, pak by ten mozek vypadal takto, tohle přímo toho Henryho mozek, ten Henryho mozek bez hippokampu, tady v tom výřezu, který jde v detailu tady, tak chybí podstatná část toho hippokampu. Tohle je pravá hemisféra, kde ještě malinký kousek je zachován, ale vlevo je ten hippokampus úplně vymizel. Takže se potvrdilo, že tady ten pacient Henry Molaison měl oboustranně právě kvůli operaci poškozen nebo zničen hippokampus. Možná se sluší podotknout, že po té operaci opravdu došlo k vymizení nebo téměř vymizení těch epileptických záchvatů. Takže v tomhletom smyslu ta operace měla smysl. V tomhle směru měla smysl, ale vzhledem k tomu, že po ní nastala ztráta paměti, tak se ukázal ten směr jako slepá ulička. Dále se už tyhle ty operace neprováděly. A já jsem říkal, že některé věci se Henry Molaison dokázal naučit. A jednou z těch věcí je takzvané zrcadlové obkreslování. Úkol je takový, že ten probant, čili ten, kdo dělá tu úlohu, tak se kouká do zrcadla, kde má za úkol ve hvězdici, která je tady v detailu, tak obkreslit nebo tuškou udělat čáru tak, aby nepřetáhnul ty hrany ani na jedné, ani nebo na druhé straně. Pro člověka, který to nikdo neskoušel, je to poměrně složité. Než se zorientujete v tom zrcadle, tak určitě mnohokrát přetáhnete. A tak je potřeba nějakého tréninku, abyste to nakonec zvládli. Po několika pokusech už to zdravý člověk zvládá docela dobře. A stejně to tak zvládal i ten Henry. Tady máte reálná data, jak mu to šlo. První den měl nebo první pokus měl 30 přetáhnutí. Pak už lehce na 20, snižovalo se to, občas zvýšilo, ale v podstatě tady máme krásnou učící křivku. To samé druhý den, to už měl velice dobře, a třetí den byl úplně výborný s minimem přetáhnutí. A když se ho ptali, jestli tu úlohu zná, jestli už se to někdy učil,
vždycky popíral, říkal, že ne, že to vidí poprvé. A zvláštní, že když se ho dále ptali, a jak to, že je v tom tak dobrý, tak říkal, no, na tom není nic složitýho, to přece zvládne každý. No, nezvládne. Tak v čem tento případ vlastně byl tak důležitý? On nám ukázal, že neexistuje jeden typ paměti v mozku. Máme víc typů. Minimálně můžeme odlišovat ten typ, který závisí na hypokampu, na té poškozené struktuře, a na typ, který závislý na hypokampu není. Tohle je klasické členění paměti, které by měli zvládat v podstatě všichni studenti neurověd, že máme základní členění podle času, krátkodobá a dlouhodobá paměť, a ta dlouhodobá paměť ještě může být rozdělena, říkáme tomu, na deklarativní, čili tu paměť, kterou my můžeme deklarovat, slovně vyjádřit, a na paměť nedeklarativní, tu, kterou vyjádřit nemůžeme. Začnu nedeklarativní, abyste věděli, nebo byste si dokázali představit, co to je například ta procedurální paměť, kterou vy se učíte v tom v té zrcadlové úloze, to nepřetahování. Ale klasická procedurální paměť je hra na klavír, nebo to, když se učíte jezdit na kole. Pak je tam asociační paměť, to je jednoduché učení, že si spojíte zvuk s nějakou činností. Nějaké typické cinkání, víte, že přijíždí zmrzlinář a veze zmrzlinu. Takhle se učí děti. Pak je tam ta paměť takzvaná deklarativní, čili ta, kterou my můžeme slovně vyjádřit a která je závislá na hypokampu. A ta se ještě rozděluje na paměť epizodickou a semantickou. Epizodická paměť, tak to je ta, kterou my si představíme, když nám někdo řekne paměť. To je ta paměť na události, jak se staly v čase. Obsahuje složku kde, co, kdy, případně jak. Takže jeden z typů epizodické paměti jsou autobiografické vzpomínky. A pak se ještě rozlišuje paměť semantická, to je paměť pro fakta. Typická slovníková paměť. Tam neobsahuje, co jsme se, nebo kdy jsme se naučili, že anglicky hunger znamená hlad. Není důležité vědět, kdy jsme se to naučili, případně za jakých podmínek, ale jenom ten fakt, že hunger je hlad. Tak, a jelikož tato přednáška má sloužit, nebo název je, jak přechází vzpomínky z krátkodobé do dlouhodobé paměti, tak my se budeme zajímat především o tu časovou složku. Klasické členění podle času tak vytvořili Richard Atkinson a Shiffrin v minulém století, v 60. letech, a ty ji rozdělili velice jednoduše na okamžitou paměť, krátkodobou a dlouhodobou paměť. A tu okamžitou jsme ještě tady neprobírali a já vám ukážu hnedka, co to je. Vlastně každý smysl, hlavně zrak a sluch, tak má tu svoji krátkodobou, tu okamžitou senzorickou paměť. V případě zraku se tomu říká paměť ikonická. Je to vlastně jakýsi otisk, záblesk té reality v mozku. V případě toho zraku, tak je to vizuální kůra, která je v occipitálním laloku. Trvá velice krátce, zhruba jednu vteřinu. A je zajímavá, že je to vlastně paměť, která má vysokou kapacitu v porovnání s tím, co bude dál. Mám tady pro vás připravený takový příklad, klasický Spedlingův experiment. Ten zkoumal tuto krátkodobou senzorickou paměť. Úkol je velice jednoduchý, prezentoval se na monitoru pár písmen nebo matici těchto písmen, které tam vidíte, 3x3, dohromady 9 písmen. A úkol byl takový, aby pak člověk řekl, jaká písmena viděl. Totiž ty písmena problikly na tom monitoru jenom na 50 milisekund. To je velice krátká doba. A měl dvě varianty, ta první, takzvaná plná, varianta byla, že potom, co to probliklo, tak daný člověk, daný pokus, jak se říká probant, tak měl říct všechna písmena, která viděl. Úspěšnost byla tak 50%. Chcete si to vyzkoušet? Tak,
Můžete. Objeví se vám tam takováhle matice, samozřejmě jiných písmen, a bude to v místě toho křížku, nebo zhruba tam, co je ten křížek. Takže se soustřeďte, až řeknu teď, tak se to tam objeví. 3, 2, 1, teď. Tak. A to jsem na vás byl ještě hodný, protože to nebylo 50 milisekund, ale asi 150 milisekund. Tak dokázali byste si vzpomenout? Tady máte řešení. No, mělo by to být zhruba těch 50%. Tahle ta varianta není tak úplně zajímavá v porovnání s tou, kterou udělali poté, a to varianta částečná. Ona totiž vypadá, že je mnohem komplikovanější. To musí se trošku naučit, tak to tady zkoušet nebudeme, ale princip je v tom, že potom, co tam bliknou tyhle ty písmena, tak ještě zazní tón. Když zazní vysoký, máme si potom vzpomenout na písmena v tom horním řádku, když střední, máme si vzpomenout na místa v tom středním řádku, když hluboký, tak v tom spodním řádku. No a řekli byste si, že to je mnohem těžší, a ono není. Člověk má potom 75% úspěšnost. A je to proto, protože my vlastně z té paměti, z té senzorické paměti, lovíme už jenom 3 písmena. A to stihneme velice rychle. Takže do té vteřiny my jsme z té krátkodobé paměti, nebo z té senzorické paměti schopni to vylovit a zapsat si to nebo sdělit. Právě ten Sperling ukázal, že když ten tón zazní třeba po vteřině, čili vlastně to rozhodování, na který řádek se máme dávat pozor, zazní až po určité době, tak se nám ta paměť zase mnohonásobně snižuje nebo zhoršuje. A z toho on vyvodil, že ta ikonická paměť trvá jenom jednu vteřinu. Podobný typ paměti je prosluch, takzvaná paměť echoická, ta trvá trošku delší dobu. A to proto, že sluch, na rozdíl od zraku, nebo ty podněty mají trošku jiný charakter. Zatímco u zraku často my můžeme zaměřit svoji pozornost na ten daný obraz, u sluchu je to tak, že my neovládáme to, co slyšíme. A kdyby nám okamžitě z té senzorické paměti ty sluchové vjemy zmizely, tak bychom asi nemohli používat řeč. Proto ta senzorická paměť trvá zhruba 3 až 4 vteřiny. Vlastně mozek během té doby zpracovává ty sluchové vjemy, často teda v našem případě řeč, a potom si je dál přetváří a zjišťuje obsah té řeči a jestli je to důležité nebo nedůležité. Mimochodem, kdybyste neslyšeli, dejte mi vědět, já trošku zvýším hlas. Zatím dobrý? Tak. A zvuky jsou v mozku zpracovány v místě, které odpovídá tylnímu laloku, to je tadyhle, ta oblast. To jen tak pro ilustraci. Tak a dostáváme se v čase o něco dál ke krátkodobé paměti. Zatímco ta senzorická paměť, jak jsem říkal, má poměrně velkou kapacitu, v té krátkodobé paměti, s tou krátkodobou paměti už je to horší. Alan Bedley zpracoval nebo přišel s konceptem krátkodobé paměti, kterou nazval paměť pracovní, nebo jako paměť pracovní, vlastně ukázal, že to funguje jako funkční celek. Totiž mozek, na rozdíl od počítače třeba, tak musí ty přicházející informace zpracovat tak, aby mozek nebyl zahlcený potom množstvím, jako nemusel toho tolik ukládat. Vlastně v každou danou chvíli musí filtrovat ty dané podněty, jestli jsou důležité, nedůležité. Ta pracovní paměť se skládá z takzvané fonologické smyčky, což je právě to, co slyšíme, a často si to ještě můžeme opakovat v duchu. To je třeba taková ta známá paměť pro 7 + -2 čísla, populární koncept, dneska už se
to tolik nepoužívá, ale dřív, když vám někdo řekl telefonní číslo, tak jste si ho třeba předříkávali v duchu, než jste našli papírek a tušku a zapsali jste si ho. A to se zjistilo, že opravdu poměrně konstantně člověk je schopen zapamatovat si jenom zhruba těch 7 položek, víc čísel ne, najednou. To je ta fonologická smyčka. Něco podobného je zrakově prostorový náčrtník, který slouží k tomu, aby abychom tu zrakovou informaci dokázali nějak zpracovávat. Například to slouží k různým mentálním rotacím, nebo někdo dokonce v duchu dokáže takhle sčítat, odečítat větší čísla tím, že si je představí. A pak je tam třetí část, takzvaný epizodický buffer, takové nehezké české slovo, ale nenašel jsem odpovídající český ekvivalent. Je to vlastně takový zásobník sloužící k tomu, aby my bychom, nebo abychom v té krátkodobé paměti měli kontext, co se právě děje, co, v jakém prostředí se nacházíme a do toho si spojili tu sluchovou a zrakovou informaci. No a pak ta nejdůležitější složka, centrální exekutivní část, to je ten proces, který odlišuje. Je to důležité, to, co slyšíme, vidíme, nebo to není důležité? Slouží nám to k něčemu? Můžeme se na základě toho nějak rozhodnout? Tak to je přesně to, co dělá takzvaná prefrontální kůra, to je tahle ta část mozku, která je velice důležitá pro tu krátkodobou paměť. Tak a dostáváme se k paměti dlouhodobé. Zatímco ta krátkodobá paměť tedy má nějakou limitovanou kapacitu a mimochodem dá se tréninkem trošku ta kapacita zvýšit, ale zase myslím, že v poslední době se uvádí, že čím dál více, jak jsme exponováni mnoha podnětům, tak dochází u spousty lidí k takzvanému zahlcení krátkodobé nebo té pracovní paměti. Takzvaný working memory overload. Spousta lidí se na to stěžuje, takže možná opatrně s těmi podněty vnějšími, abyste nebyli zahlceni. A co se týče té dlouhodobé paměti, tak ta naopak může mít poměrně velkou kapacitu opět v porovnání s tou krátkodobou. A jak se to stane? Od teď budu mluvit především o té paměti toho deklarativního typu, čili o těch faktech a zapamatovaných událostech. Na začátku si řekneme obecně, jaké jednotlivé fáze paměť nebo vzpomínka má. Tak první fází je zápis do paměti. Druhou fází, stejně důležitou, je uchovávání té paměťové vzpomínky. A opět tady uvedu příklad nebo porovnání s počítačem. To, co my nahráme do počítače, nebo máme na harddisku nebo na nějakém paměťovém médiu, to už se nemění. Jakmile tam něco máme, zůstává. Nicméně v mozku to tak není. Ta paměť v dlouhodobém horizontu prochází změnou. Tu menší, tu větší. Prochází takzvanou konsolidací. Neboli ten mozek opět zjišťuje, jestli ta paměťová vzpomínka nebo ta paměťová stopa je důležitá nebo není důležitá, má se nějakým způsobem změnit. Například ta epizodická paměť může přicházet semantickou. Jak jsem říkal, můžete si ze začátku pamatovat, jak jste se učili, že hunger znamená hlad, ale postupem času už zapomenete tu samotnou epizodu a máte to jenom jako to slovníkové slovo. Možná v blízké budoucnosti umělá inteligence taky bude vybírat na počítači, co máme, třeba fotky z dovolené, které jsou důležitější, které jsou méně důležité, ty méně důležité smaže, protože na tom disku pak zabírají příliš mnoho místa. Nicméně zatím se to tak neděje mezi počítači, děje se to jenom v mozku. A třetí fází je samozřejmě vybavení té vzpomínky. Tak a nějaké jako velice zjednodušené schéma toho, jak probíhá zápis do paměti.
Představte si nějakou událost. Něco se stane a ta událost vyvolá aktivitu v mozku. Tady vlevo jsou zjednodušeně zobrazeny nějaké neurony, v podstatě kdekoliv v mozku, které mohou být danou událostí aktivované. Dnešní neurověda velice zkoumá, co způsobuje, že jenom určitá část neuronů se zaktivuje. Vypadá to, že v daném okamžiku jsou aktivní ty neurony, které jsou jaksi předpřipraveny, které jsou v tu chvíli excitovatelnější než jiné neurony. Ale jakým způsobem se tak děje, to zatím nevíme. A snad se to brzo dozvíme. Nicméně předpokládejme tedy, že jenom určitá část těch neuronů v tu chvíli, kdy se stane nějaká událost, tak je aktivní, tak se zaktivuje. To jsou ty červené. A jak praví Hebovo pravidlo, tak ve 40. letech Donald Hebb řekl anglicky neurons that fire together, wire together. Čili neurony, které v daném okamžiku jsou aktivní, tak se spolu spojí. To je tady znázorněno takhle těmi vzájemnými vztahy. Každý neuron v mozku má mnoho spojů s ostatními neurony. Jsou to tisíce, možná desítky tisíc spojů. Nicméně některé spoje mohou být takzvaně průchodnější, jiné méně průchodné. Takže když nám nějaká událost zaktivuje v mozku neurony, tak ty signály běží po nějakých cestách mezi neurony, které se následně spojí. A tady ty spoje, tak potom se postupem času, pokud ta vzpomínka má trvat, tak se zesilují. Dochází tam k té konsolidaci. První konsolidace, o které tady nebudeme moc mluvit, nebo první typ konsolidace, takzvaná synaptická konsolidace. Právě ty spoje jsou upevňovány, nastává syntéza bílkovin, morfologicky ty synapse se, tedy ty spoje mezi neurony se zvětšují, dochází tam tedy k větší propustnosti synapsí a ten signál, pokud se tam někdy v budoucnu opět objeví, tak se snáze dostane z toho jednoho neuronu na ten druhý, protože prostě tahle ta cesta, ten spoj je jakoby průchodnější. A tímto se vytváří engram, čili paměťová stopa. Vzhledem k tomu, co jsem říkal na začátku, tak je zajímavější systémová konsolidace. A co to je? To je změna té paměťové stopy v průběhu času v rámci mozku. Kde se co děje. Ta daná událost tam aktivuje v podstatě celý mozek. Nějak se spojí neurony v zadní části, v prostřední a v té čelní. Nicméně často jsou to spoje, které jsou jenom v té konkrétní oblasti. A v tuhleto chvíli je důležitý hypokampus, kde taky proběhne aktivace, ale který slouží jako takový spojovatel s těmi ostatními oblastmi. On jim teda říká, že se vytváří nějaká paměťová stopa a snaží se aktivovat potom dál, aby se ta paměťová stopa utužila a ty vzpomínky pak třeba i přestaly být závislé na hypokampu. To je znázorněno tady. A ještě tady na tom obrázku ukázáno, že mohou vznikat někde v rámci toho systému i silnější spoje a někde slabší. To je obrázek z jedné publikace, kde ukazovali vlastně, jak vznikají ty semantické vzpomínky. Že pak přestávají být závislé na tom kontextu, na tom čase a stávají se z nich akorát ten slovníkový záznam. Jedna z teorií, nebo to byl takový klasický pohled na tu konsolidaci. A jedna z teorií hypokampu říká, že ta konsolidace probíhá tak, že hypokampus ve skutečnosti slouží jako index. Moje se to jmenuje indexová teorie. A co znamená index?
Můžeme si to představit klasicky v knížce, to, co je vzadu, prostě seznam, kde co najdeme, heslo a na jaké stránce to najdeme. A přesně to by mohl dělat hypokampus. On totiž je, když to vidíte tady na tom obrázku, příliš malou strukturou na to, aby se tam něco uchovávalo, nebo aspoň dlouhodobě. Pravděpodobně tedy funguje jakýsi zhuštěný seznam odkazu. Opravdu se tam ukládá jenom to, co kde v té mozkové kůře se dá najít za vzpomínku. A proto je pak důležitý hypokampus nejenom na ukládání vzpomínek, ale i na vybavení. A dostáváme se k tomu vybavení. Jak si můžeme vzpomínku vybavit? Například tu epizodickou. Buď záměrně chceme si vzpomenout, co jsme dělali včera předevčírem. Nicméně můžeme i na základě nějakého vnějšího podnětu. Pokud sem přijdete za rok do této místnosti, možná si vzpomenete na tuto přednášku nebo na nějakou jinou, na které jste byli. A předpokládá se, že při vzpomínání se vlastně aktivují opět ty neurony, které byly aktivní během té první části v tom zápisu do paměti. A vypadá to, nebo jsou i výzkumy, že opravdu, když vidíme, že ty dané neurony se aktivují, my máme v tu chvíli pocit živé vzpomínky o, my si vzpomínáme, je to tak, jak to bylo, když jsme si to zapamatovávali. Tomu se říká takzvaný cortical reinstatement. No, nicméně se ukazuje, že i když máme pocit, že si spoustu věcí nepamatujeme, že zapomínáme okamžitě, ono to tak být nemusí, že v mozku ty vzpomínky jsou často, akorát si je nedokážeme vybavit, nejsou přístupné. To může být třeba na začátku Alzheimerovy choroby. Alzheimerova choroba se bere jako neurodegenerativní onemocnění. Umírají neurony, tím pádem člověk si to krásně představí, mizí vzpomínky. Ale aspoň na začátku to tak být nemusí. Oni ty vzpomínky, nebo ta Alzheimerova choroba na začátku může být jenom vlastně neschopnost, nebo zhoršující se neschopnost vybavovat si ty vzpomínky. A pokusy na myších ukázaly, právě, že jsme schopni ty zdánlivě ztracené vzpomínky znovu oživit. Dneska už se dá docela snadno zmapovat, jaké konkrétní neurony se účastní jednoho typu paměti. V tomto případě to byla takzvaná strachová paměť a my dokážeme ty neurony si označit. A po určité době dokážeme i aktivovat. A v tomto případě toho modelu Alzheimerovy choroby zase tady máme ukázku, že byla nějaká paměťová stopa, kde ty spoje postupem času vybledly, tedy jsou šedivý, a tím pádem nebyly přístupný té myši jako vzpomínka. A v případě té strachové paměti to se měří velice jednoduše, tam když se dá někde do nějakého místa, kde se naučila, že je pro ní nebezpečné a vybaví se jí ta strachová vzpomínka a ona takzvaně zamrzne, frýzuje. A u toho modelu alzheimerovské myši, když se dala do toho místa, kde si měla pamatovat, že bylo něco nebezpečného, tak nezamrzla, protože se nevybavila tu strachovou vzpomínku. Nicméně, když potom ty výzkumníci tu vzpomínku oživili tím, že na ní posvítili, čímž ji aktivovali receptory v mozku, které tam byly uměle zaneseny, ty spoje mezi těmi jednotlivými neurony se znovu reaktivovaly a ta myš si vzpomněla a zase v tom daném místě začala frýzovat, přestala se hýbat, takže si tu vzpomínku jako oživila a pak ta vzpomínka trvala dál. Tak a poslední téma, které mám tady pro vás připravené, tak je paměť a spánek.
Jestli někteří z vás usínáte, je to jedině dobře, protože během spánku člověk paměť posiluje. Velice doporučuji, během spánku totiž dochází k té konsolidaci, nebo také během spánku. Na začátku, nebo historicky se nejdřív myslelo, že pro tu konsolidaci paměti je důležitá remfáze spánku, nicméně dneska se spíš překlání k tomu, že důležitější je ta non-remfáze. To je ta, co je hnedka na začátku, když usneme, tak ten hluboký spánek. A ukážu vám tady takový zajímavý experiment, než skončím, kdy výzkumníci zkoumali, jak dokáže reaktivace během spánku vylepšit paměť. Výzkumy se na zvířatech ukazují, že během toho spánku dochází v mozku k reaktivaci paměťové stopy. Potkani, kteří běhají v nějakém bludišti, aktivují neurony v hypokampu v nějaké sekvenci a ukázalo se, že během spánku se ta sekvence opakuje, dokonce zrychleně. Takže to vypadá, jako by se jim zdálo, že zase běhají v tom bludišti a představují si znova, jakým způsobem tam běhali. Ono to ale nemusí nutně souviset s těmi sny. Prostě důležité je, že ta vzpomínka, ta epizodická paměť se během spánku nějakým způsobem aktivuje. A stejně tak to pravděpodobně funguje i u člověka. Ten pokus fungoval tak, že zdravý dobrovolník se učil tady vlevo nějakou úlohu na počítači, tady má karty před sebou a má si pamatovat pozici některých karet. Takže je to vlastně prostorová úloha. A během tohoto učení je do místnosti pouštěna vůně, nějaká příjemná, předpokládám. A ten pokus probíhá večer a pak je mu umožněno, aby spal v noci. Tady máte jenom záznam toho spánku s jednotlivými fázemi toho spánku, že pokud usneme, dostaneme se nejdřív do té hluboké fáze toho non-REM spánku, pak nastává první REM fáze, pak zase hluboká non-REM fáze a takhle se to střídá, až k ránu potom převažují ty REM fáze. A výzkumníci věděli velice dobře, v jaké fázi se ta osoba nachází a během té non-REM fáze, během toho hlubokého spánku, tak mu pouštěli do místnosti vůni. Tu samou, co cítil během toho pokusu. Pak ho ráno probudili, pokud nestal sám, a znovu ho testovali v té prostorové úloze. Tak a tady máte, jo, vidíte to, tady máte výsledky, jak to vypadalo. To hlavní je ten obrázek, nebo ten graf vlevo. Ta čísla znamenají úspěšnost v tom testu. Čím vyšší číslo, tím lepší úspěšnost. Pokud tomu člověku byla pouštěna vůně během té non-REM fáze, tak měl téměř 100% úspěšnost. Pokud tomu člověku v noci nebyla pouštěna do místnosti žádná vůně, tak byl taky dobrý, ale jenom třeba na 85%. Takže tady bylo jasně vidět, že ta vůně pomáhala. Předpokládá se, že ona spustila v mozku reaktivaci té vzpomínky, ta se přehrála, ta paměť se lépe konsolidovala a proto ten člověk byl mnohem lepší v tom testu následném ráno. A pak tady máme ještě, jak to vypadalo, když ta vůně se aplikovala během REM fáze, čili během této fáze, že tam to nemělo žádný vliv. A ani nemělo žádný vliv, pokud tu vůni ta osoba cítila někdy během dne, kdy teda nespala. Tak a to je ode mě všechno. Já vám děkuju za pozornost a kdybyste někdy vás se chtěli podívat do fyziologického ústavu, jak testujeme paměť, tak budete určitě vítáni. Děkuji.